byla i ze psem zrovna. Pojďte, tak já nevím, nebo a kde kdy jsou? dojedou Jsou teda na ten Čejči. Eda? Jsou na Čejči. Ano, jsou na Čejčině. Co? Jsou na No Čejčině. a dojedu sem kdy? Nevím. To neřekl. Ne. Marko, ahoj, my dojedeme vodou. Mami, já tady budu sama. Ne, já už ponožky mám jako to a tak si oblekla. Žemba nemá takovou. Barče si myslím, že má, ale já myslím, že má v práci dobře. Eva je doma, jako víš, matka. Když by nám to leda, že by řekla, kdy to je. Nám to dala. No počká, to hodinu.